Přeju vám krásný čas a jsme tu u pokračování Duke Nukem Forever, kde jsme skončili tím, že jsme si do velkého stadionu udělali pomocí koule díru a dostali jsme se k boss fightu, který už jste viděli snad jenom hlavu, takže jste nepřišli o to, že má tři kozy. Na to si ještě počkáte. No. Jsme v jakémsi doupěti za tu chvilku, co tady jsou, tak si udělali takové menší doupě, akorát já nevím teď konc moc kudy. Jako, jo, očivně už tady někdo byl, ale moc se mu to nepodařilo. Jako nevím, jak dlouho sice tady jsou, jo, ale když by tohle to stihli za jeden den, tak jako celkem slušný. Tady je nějaká paučina. A pitlíky. A tak podobně jsou tady věci. Čímně jsme šli tudyma správně. A tohle to jsou docela zajímavé věci. Já vím, že vy asi pravděpodobně prd vidíte. Že když jsem v tmavé části, tak vy toho moc neuvidíte. Ale aspoň to bude o to víc zajímavější, že to budete mít takovým hororovým stylu. Tohle to pokud se nepletu, to jsou prostě vejce a to nám nic nedá. Já potřebuju... Co to bylo? Tělíčko. Já potřebuju najít trošku jiný věci, které nám dají život. Pardon. Teď mi to úplně rozhodilo myšlenky. Jo, zapnu vám F vidění a Duke Vision a tím, co vidíte. A tady tyhle ty potvorky, to jsou takový broučici, který oni se prostě takhle zdají do kuličky a potom vydáme jenom sem a pak se nám otevřou tyhle ty řiďky, který se nám buď to otevřou automaticky anebo je musíme polechtat, ale jako tohle z toho broučka je mi docela líto, že tento takhle přisaje, protože jsou celkem hezký. Koučí. Jo, to chcete, no, lechta někomu dírku. Ovšem tyhle ty věci už tak hezký nejsou. Protože tyhle vám dokážu pěkně natrhnout tu vaši hřičku. No co čumíš? Tak, a jedeme dále. A už jsou tady potvoráci. Už tenkrát byli otravní a teďkon jsou otravní zase, toho se nebojte. A tady mají... Nevím, jestli tohle co je to. A čím je to, co vybuchuje? Jo. To je taky pěkná sviňárna. A tady jako vidíte, že mají naše ženy, které nám ukradly. Jako je pravda, že to moc vidět není, ale umíte si to snad představit, co tam s nima dělají? Nějaký věci. Jestli vás z toho, jak dávám pokaždý tu Night Vision, bolej oči, au. Tak se o tom mluvám, ale s tím nic neuděláme. A aspoň něco částečně uvidíme. A tohle z toho vlastně dělají
našima ženama. Že oni z nich víceméně dělají takový... Dělají z nich nádoby na... Na to. Na jejich vejce, jako to děláme my, akorát oni to dělají trošku je po... Po jejím po jejich způsobu. Tak co všimno si mě? Ne, dobrý. Tak a tohle to je taky hezká věc, to je prostě trampolína. To vás prostě odpálí, kam to směřuje, kam je to udělání, tak tam to vás odpálí, takže se teď zahopsáme. Boing, hop, boing. Tak, a tady to můžete vidět v plné kráse. Jen z ty hajzlotiny zničíme. Ale tady můžete vidět, jak to vlastně vypadá, když je unesou. Takže vlastně, jak už jsem říkal, tak oni je otěhotní víceméně. Nebo jako u nás to tak funguje. A tady máme naše starý známý, naše dvojčátka. Duke, what's happening to us? Looks like you're fucked. Duke, it was our first time working with an alien. Duke, we'll get the weight off in like a week, we swear. No a pak z nich jsou takovýhle. Takovýhle malý hajzlíci, takže jsme přišli o naše dvojčátka, který nám na začátku leštěl kalhoty a potom jsme do nich chtěli vlíst. Nebo oni chtěli, aby jsme do nich vlezli. Myslím si, že můžeme... Nevím, co jsme udělali, jestli... Sorry, babe. It's better this way. Jo. To jsem přímě nevěděl, ale tohle to. To jsou cicíky. Ty máte tady prostě tři cicky a to vám dá život. A tady je toho trošku víc. S těma ženskýma už se bohužel nic nedá dělat, takže to můžu s klidem odpálit. To bylo úžasný. Protože když je necháte žít, tak oni z nich potom vylezou ty malí hajzlíci, což my nechceme. Jo. Což by nás akorát otravovali, takže to je sice na druhou stranu pro ně hrozný, že je takhle zabijeme. Ale na druhou stranu si myslím, že i kdybyste vy byli v jejich situacích, takže že by to bylo pro vás lepší. Tak a tady máme naši kuličku. A teď si můžeme zase odkoulit zpátky. Pokud nám do toho něco nevleze samozřejmě. V konce já úplně vidím úplnej prd. Aj. To odkoulíme takhle cvetně. Ať si to zase potvory snědí. Au, nechte to. Je to vaše, no sice je, ale... Jaj. Tohle bude moje smrt. Protože střelil jsem do ní asi tak 4 broky, ale nic mu to neudělalo, proč by, že jo?
Že mě to, jo dobrý. Hele. Šup, skutálej se. Tenhle ten, jo. Jeden, druhý. A dochází mi náboje do brokovnice. Což není dobrá věc. Nebo rozhodně ne. Jeden, druhý. Třetí, čtvrtý. Já chci zpátky do prdele. Já se chci schovat a proměnit si zbraně. Tak si odstřelím takhle na dálku tohle s tou zbraní, která je tady momentálně shit, ale zachránila nás. Kulička se tam dovalila. Mám ještě nějaký, mám poslední náboje do brokovnice. Jo, teď jsem chtěl říct, že nic nevidím, ale on to ještě stíbal schválně. Tuhle tu část si moc nepamatuju, tuhle tu druhou. Já si pamatuju jenom tuhle tu první. A tuhle tu prakticky vůbec. Jako oni jsou tady sice v těch tělech náboje a všecko, ale já prakticky nic nepotřebuju. Jenom náboje do brokovnice, který jsem získal hned na začátku. Takže já nic nepoužívám ani z toho, co mám. Můžu se zabít. Oni jsou tady dokonce i kombinace, které by vás asi normálně nenapadly. Ale pomocí achievementu je, zkusíte třeba smíchat steroidy a pivo. Prostě dát pětku a šestku a napijete si piva a potom si dáte steroidy. Nebo vitamíny. A to potom víceméně jakoby nezničitelný. Já vím, že je sice blbej nápad ten střílet brokovnicí na dálku, jo, ale kdyby ta hra měla aspoň nějaký soucit, tak mi nechá ty náboje. Což mi nenechá, už jsem zase nebez nábojů. Z toho odpálení to nechci. A to musím takhle a hop. Hop. Au. Jo, tady potřebujeme zase kuličku. Toho broučka. Který se broučí někde tady. Game saved. Okay. To jsem šel jako pro zbraně, jo, jenom no tak to nechci. Já si chci všechny tyhle zbraně, co mám nechat. Toto zvedění takový nemá ani používatelný, sice jako s tímhle s tím FOVčkem, co tady je, s kulový vidím. Ale i tak se to nějak dá. Tady oni, tady to vypadá, že oni spinkají. Což jakoby my s nima nemůžeme ani nic dělat. No a hnedka máme plný náboj do brokovnice, to je magie. Ale kulička. A tohle to si pamatuju, ale tady jsou nekonečně exploziva z toho důvodu, že my to musíme ty granáty odpálit. A oni se nám potom takhle se odpálí. A spadne nám sem ta kulička. A samozřejmě přijdou hnedka nepřátelé. No tak, vylezte. Tak vylezete? Ale
Aha. Tak to mě nenapadlo. To se musím přiznat, to mě vůbec nenapadlo, že by to mohl chytit a odhodit to na mě. To jako nad tím jsem vůbec nepřemýšlel. Ale či mě stačí tam postaní, do toho stačí dvě rány a hnedka je dole. Tak tady projdeme to, jako myslím si, že jo, nemůžete ho ani schodit, že to je prostě, aby vám ta hra prostě pomáhala. Samozřejmě ne úplně vždycky, ale zase je to lepší, než aby vám to náhodou spadlo a museli jste pro ní zase takhle od začátku. Druhý, proč ne, že jo? Nábojů máme dost. Broku máme dost pro všechny. Ale pro vás asi moc ne. Že jsem kecal. Já budu zase... Tak já na něm příště vezmu radši, vole, ten kulomečík. Já si musím zase podívat, já si nedám furt ty stopky, vole. 17 minut to ještě ne, když si nějak pospíším, tak to půjde. Když to pofrčí, tak to stihnu tuhle část a můžu to sdělat, jak jsem měl v plánu. Kulička se valí, to je jedině dobře, za to jsem rád. Dobrý, jeden, a teď mám druhý, nemůžu mířit, ale to nevadí. Nebo vadí, ale jiným způsobem počkáme. A vyndáme tohle sto. Tak, padni. A už jsem skoro zase mrtvej. Hej, mě vážně, mě skolí, vole, tři pičusové. Mě skolí, vole, fakt vyloženě tři lítající prdele, ty vole. Jako ono se není ani čemu divit, jako je to těžká obtížnost a udělat z těch her z toho typu. Jako těžká obtížnost znamená to, že vy vydáváte menší damage a vám dávají ultra velký. A když to přepísknou jako u nějakých titulů, že prostě jako vy ten damage pak nedáváte. Jako tady mám pocit, že dávám s těma zbraněma pořád stejný. Já jsem to hrál teda jenom na normál a na hard. A po každý mi přišly krom boss fightů ty zbraně tak nějak přibližně stejný. Jediné, co se mění, je zkrátka ta obtížnost toho, kolik oni vám dají. Já tam schválně zkusím. Asi vezmu. Brokovnici, ale hodím jim tam to. No tak. A ty jsi ještě naživu? Nech to, polož to. Dobrý. Počkáme. Sice hraje hudba, že už jako je po fightu, ale já budu radši opatrnější. Tak otevři se, Řiťko. A dobalíme se. Běž. Chytni to. Dobrý. Otevřeme si. A tohle je zase co? To jsou... Prosím náboje. Tak náboje to jsou ale do téhle hračky, což já momentálně nepotřebuju. Skočíme si. Au. Super. Počkáme radši. Dobrý. Au.
na to obejdu, no. Či jak nedáte. Tak. Blížím se, prosím vás, už k nějakému konci. Ježišmarja, to jsou tyhle z ty zrůdy. Je. Já vím, ale neboj. Tohle to je záminka k tomu, že můžete bouchnout ženskou. Že jste jí radši ten život zkrátili, než aby... Než aby... Jo, to se vám líbí, co? Třicetky, to je super. A do háje. Potom začnu velejzat, ne? No jasně, ne, tak dokonce... Tyhle ty začnou velejzat. Hej, jdi do háje. Kde jsou? A, oni mě cákat. Tohle zničím. Tebe zastřelím. Oni vylezají všude možně, to je vole. To je určitě vole něco nechutnýho. Proč tady šplícháte po mně tyhle ty a? Ono se to fakt nejde do toho trefit moc. Ale je mi jasný, že jak tuhle tu hru znám, tak tady mám akorát stát a zase vystřílet to. Neboj. Já mu pomůžu. Tohle to vystřílíme. Aha. Dobrý no. Nazdar. Já už tu mám. Tak co, ještě jeden? Hele, cický. Slep. Já jsem říkal, že ta pistole se hodí. Že jako pistole neměnit, pokud to jde. Queen Bitch, což znamená, že už jsme asi u boss fightu. Ale ten si necháme na příště, protože na těžší obtížnost to bude rozhodně sranda. A už jsme v okolo 20 minut, hádám. Takže jestli jsme tam, kde jsme, tak se příště můžete těšit na boss fight, který bude v celku zajímavý, protože opět máme tu tři kozy na obrovský mrše, což rozhodně chcete vidět, a budu se na vás zase někdy těšit a zatím na shledanou.